2 hodiny později. Himmel her Gott. Ten strom mi dal ale rekando. Tak tohle byla druhá, respektive třetí část o vlogu vašeho oblíbeného youtubera Vlatoma. Děkujeme za pozornost. Můžete nás sledovat na Twitteru, přidat si nás na Facebooku, Instagramu, přidat si nás na ICQ nebo Skypeu a také si nás můžete přidat na Líbím se ti. Samozřejmě si nás také můžete lajknout na Tinderu a nezapomeňte si nás přidat na Google+. Na Google+, se vysvětlí, tak tohle jste byl Vlatan. Děkujeme za pozornost.